Milí posluchači a diváci, vítám vás u Salonu Echa, tentokrát na téma návykových a zakázaných látek. Minulý týden česká vláda schválila zařazení hexahydrokanabinolu, známého pod zkratkou HHC, na seznam návykových látek od letošního 1. března do 1. ledna 2025. To znamená, že během této doby bude HHC látkou zakázanou. Ministerstvo zdravotnictví tímto krokem reaguje na hospitalizaci dětí a mladistvých po požití cukrovinek obsahujících HHC. Je tento zákaz ku prospěchu věci? A nebo by se mělo postupovat jinak? S redaktorem Echa Lukášem Novosadem diskutovali národní protidrogový koordinátor Jindřich Vobořil z ODS, členka Rady vlády pro koordinaci drogové politiky z Pirátské strany Jana Michajlidu a Kateřina Marklová, klinická psycholožka, adiktoložka a odborná ředitelka kliniky Neocentru. Začnu otázkou asi jednoduchou. Máme den po té, co vláda jaksi odsouhlasila zákaz HHC. Jak se cítíte po včerejšku? To je otázka na vás dva hlavně. No, já se cítím tak, že jsme udělali, co jsme mohli, aby se stala nějaké racionální rozhodnutí. Bohužel to nestačilo úplně. Nepodařilo se nám evidentně vysvětlit koaličním partnerům, jaká rizika a škody může způsobit ten zákaz. A dostali jsme nějaké sliby, které teda nebudou mitigovat všechna ta rizika, ale já stále doufám, že je shoda na tom, že nakonec to chceme regulovat racionálně. Jak sliby výměnou za to, že teď bude zákaz, takže do budoucna se nemáte čeho bát, jo? Spíše sliby ve smyslu, že opravdu ten zákaz je dočasný, což teda za mě je stejně paskvil a stejně uživatelé budou moci být kriminalizováni, ale je tam ten příslib toho, že stále dál pracujeme na regulaci psychomodulačních látek a že následně například i to HHC tam může být zařazeno. Děkuju. A jak se cítí národní protidrogový koordinátor? Jako někdo, kdo v ringu prohrál? Anebo... Já už jsem s šestou vládou, mě to tak nepřekvapí, jo, ale nic novýho pro mě v tomhle smyslu. Škoda, ale jako zase takhle, já tam mám jemnou naději, podobně jako Janka. Mě nenapadl ten nápad, který sice říká, že to paskvil do nějaké míry určitě, ale že to bude časově omezený, to rozhodnutí. A že se musí revidovat prostě na konci roku, před koncem roku, to znamená za pár měsíců, už musí kolem toho běžet nějaká debata. To je pro mě dobrý signál, protože to je svázaný s tím, s tou novelou zákona, která leží ve sněmovně před druhým čtením. Tam teda bude boj o to, jak to má být, kdo to má kontrolovat, kdo tam bude ty látky navrhovat. Takže já už se soustředím tady na tohle téma v tomhle smyslu. Jo. To, co jako mě tam spíš mrzí na té situaci vždycky znova, že my uděláme jako stát nějaký velký ramena. Uděláme je, protože přece stát nemůže dát signál, že to nechá být. To je to, co vždycky ti politici říkají. Oni vždycky mě řeknou v kuloárech, jasně, máš pravdu, Jindřichu, ano, to, my to tím nevyřešíme, ale přece nemůžeme to nechat být. Což do nějaké míry taky chápu, ale to nemůžeme to nechat být, pak nemá, já jsem dlouhý zase, nemá to B, který mě na tom vadí, že to nemá to nechat být, není jenom ten zákaz nebo nějaká regulace, to jsou peníze třeba do prevence. Mm-hmm. A to jako tady jsme si schválili nějaký akční plán v dubnu. Ten akční plán říká, ale aby se mohly udělat tyhle všechny aktivity, to musí stát miliardu třeba, nebo 800 milionů korun. Ale OK, tak to sprioritizujeme a řekněme si třeba na prevenci by měl být konstantní, každoroční, neustálá kampaň, ne mediální, ale prostě nějaká informovanost veřejnosti, 30 milionů korun každý rok. To není moc, to, co chci. Jiný země, za západ od nás, jestli si říkám, že jsme na západě, tak do toho dávají miliony euro. Do toho samého, na co já chci 30 milionů korun. Ale to zůstává bez odezvy. Tak my uděláme ty ramena, ale neuděláme to B v tomhle smyslu. Můžu jenom dodat krátce, když jsem byla teď předevčírem nebo kdy v Událostech komentářích s panem ministrem Výborným, tak ten si tam stěžoval právě, že národní drogový koordinátor, jak tě tam nazval, by si měl radši
bojovat za to, aby měl peníze na prevenci. Jo? No, tak proč nezvednou hlas na to moje, co jim navrhuju? A já prostě si pamatuju, jak právě Jindřich za to bojoval, kde mohl a kudy mohl. A horko těžko jsme sehnali peníze vůbec na vyrovnání se s inflací. Jo? Vůbec žádný nárůst ani to nemáme. Jak říkám. No. Takže jakoby... Tak jako oni řeknou, ty za to můžeš, jsi přece koordinátor, ale já budu hlasovat proti tobě. Jo? Tak to je takový dost nefér, teda musím říct, jo? Že to aspoň ten ministr Válek takovýhle nefér války na mě nehraje. Jestli můžu ještě doplňující otázku, když jste říkali oba dva, že je to jaksi ten zákaz doprovázený nějakým slibem, nechci přivolávat Mračná, ale ten slib je nezávislý na tom, jestli bude tato vláda nebo jiná nebo rekonstruovaná. To znamená, kdyby vláda padla, tak ten slib pořád platí, že se to na konci roku musí. Máte nějakou informaci, že padne vláda? Já se ptám. Tak vám to je jedno, vy jste přežil 6, bude 7. Já vím, jak přežít, to je pravda, ale už mě to nebaví, teda musím říct. Jo. No, moc ne. Jako, že jste rozčílen po tom zákazu? Ne, jako to není jenom po tomhle, to je prostě dlouhodobě. To je takový boj s větrnými mlýny, jo? To je, abych udržel nejzákladnější základy jenom, jo? A jakýkoliv posun dopředu. Jako, ale to není o politicích. To já se s těma politikama vždycky rychle domluvím a pak to jde o to patroníž do té státní správy a ta se zapře o futra. A prostě přesto to neprojde, jakákoliv změna. To je cokoliv, já si zavolám s ministrama, říkám, hele, tohle je potřeba, jasně, to dává smysl. Ne, jako, víš, jako, my jsme se bavili a něco. Jo, a teď tam přijde vždycky sloupce těch zdůvodnění, sekundární argumentář na něco, kde já vím, že zatím stojí úplně jiný motivy. Vy se málo koukáte na jistě, pane ministře. Já se na to nemůžu dívat, protože mě to nepřipadne vtipný, jo, vůbec. Aha. Mě to rozlobí vždycky, když se na to dívám, že vím, že to je přesně to co se děje, jo, v té státní správě. Už to tady vlastně padlo, že to jako na mě to zvenčí působí hrozně celá ta věc, která se teď jako seběhla. A to už bude vlastně otázka i na vás, paní doktorko. Jestli, nebo co se jako vlastně děje v tuhle chvíli, jestli se něco stalo ve společnosti, protože najednou tady máme adiktologové, jsou jako superhvězdy, furt jsou někde vidět, teďka furt se někdo z nich vyjadřuje. Najednou se natočil se seriál v veřejnoprávní televizi, který byl doprovázen tím, že to je vlastně kampaň zaplacená nebo spolu zaplacená pojišťovnama. Najednou se tady řeší zákaz HHC, vy furt někde chodíte po médiích. Stalo se něco, čeho jsme si jako nevšimli, pokud jde o vztah společnosti a návykových látek, anebo se to jenom náhodou seběhlo, tyhle všechny věci? Já v tom náhodu nevidím teda. Já v tom vidím širší kontext, ještě společný, jako spojený s reformou psychiatrie, kdy vlastně vzniká spousta soukromých subjektů a v každém soukromém, ten každý subjekt bojuje o přežití, jo? Takže díky tomu se i víc medializují tyhle ty témata, jo? Že to tam teda vidím jako silnou vlnu v tomhletom. To, že přicházejí nové syntetické látky, nové látky, které jsou zneužívané, tak to bylo vždycky a bude to vždycky. Jo? Tam jako... Ale je to nějaký jako vždycky teďka... posledních 15 let, no. Syntetický, ale předtím, že byly nějaký psychoaktivní vlastně. Látky, jakože jako lidi máme tendenci k tomu si hledat ty zkratky, ulevovat si, protože nám není příjemný jako se cítit nekomfortně, tak to je lidská přirozenost, která byla vždycky a vlastně. Bude. Vlastně. Děkuju. No, já si myslím, že jednak... Přece jenom to, jakým způsobem tady ta zvláštní konformace, která v té vládě nastala, co se týče toho návykového chování, to, že je vlastně Jindřich na nějaké politické pozici a Piráti v té vládě jsou a my vlastně máme na tuhle oblast dost podobné názory, tudíž jsme využili té synergie a začali byť jsme... Byť jsem členem ODSky, že jo? Ano, byť si členem ODSky, tak v tomto si rozumíme. Tak vlastně ta synergie byla využita k tomu, že jsme se pustili do docela dost věcí naraz. Jo? Začali jsme těžkých. Jednak, přesně tak, do velkých věcí. Začali jsme revidovat teda přístup ke konopí, což
samozřejmě je globální trend, není to tak, že my bychom přišli s něčím úplně ultra nečekaným. Začali jsme bojovat za větší dekriminalizaci, to znamená, začali jsme kopat do trestního zákoníku, do věznění lidí za pěstování konopí a podobně. No a zároveň jsme přišli s tou regulací psychomodulačních látek, což jako chtě nechtě, je to velký zásah do toho paradigmatu, který tady byl nastavený desítky let. A ač my si myslíme, že to je správně a myslíme si, že to bude pozitivní změna, tak je velmi očekávatelné a vlastně přirozené, že ten systém na to reaguje nějakým jako protitlakem. Jo? Například prostě některé represivní složky nejsou nadšené z toho, co děláme, myslí si, že to bude vést k zvýšení kriminality nebo zvýšení incidence nějakých jako trestných činů spojených s užíváním a podobně. Takže já si myslím, že jsme ani nemohli čekat, že takhle obrovská akce z naší strany nevyvolá žádnou jako reakci nazpátek. No, já si můžu k tomu teda taky něco dodat. Tak já si teda myslím, že takhle výjdu z nedávné studie STEM, která se dívá na voliče Pirátů a ODSky pouze, což dává logiku, že my se vlastně paradoxně s těma dle voličema přetahujeme nejvíc, ještě se stane možná trochu. A ti říkají, ti naši voliči, že je to větší část, kolem 60%, který zajímá legalizace třeba nebo nějaká regulace konopí, který zajímá to téma jako takový, protože to jsou často vzdělaný rodiče. Pro mě to je důkaz toho, že se dostáváme na ten západ. Já jsem pracoval a studoval, moje dcera starší se narodila v Británii a můj profesor před každýma volbama v té Británii jsem tam studoval, postgraduál, tak říkal, že před každýma volbama dostává od místních poslanců a nějakých politiků zadání, aby dělal různé studie, co má těm voličům říct, protože většina vzdělaných voličů zajímá, že mají děti, zajímá, jaká bude drogová politika nebo závislostní politika, nejenom drogová, závislostní politika. A ještě jsem tam zažil ty volby, kdy končil John Major a nastupoval Tony Blair a oba dva tu celou kampaně začínali nejprve řešením drogové politiky a oba dva měli úplně ty samé návrhy. Toristi, prostě konzervativní strana, začínala celou předvolební parlamentní kampaň jako první věc. Otevřeme 300 nových zařízení pro léčbu závislých. Mm-hmm. Jo? A, takže tohle to je prostě běžný, normální, spokojený, dobře situovaný lidi, zajímá, co se děje ve volném čase se svého dětma, jaká je škola, ale taky, jak je ochráním tady od těchto věcí a jaká je ta politika a vzdělávají se a zamýšlí. Takže to si myslím, že jenom si toho nevšímají politici. Vy jste si toho všimli jako média a všímají si toho běžný lidi a žije to na sociálních sítích, ale politici mě říkají, a naše voliče to nezajímá. Kam dali jste se na to? Využiju toho, co říkáte, já jsem se chtěl zeptat původně něco jiného, a teď se zeptám přímo vás, Janku. Mm-hmm. Vy jste z Karvinska. To je prostě jako, tady teďka řešilo pohled na západ, prostě vzdělání rodiče, a tak Karvinsko je trošku jako jiná oblast. S těma názorama, který máte, a tady s tím jako tlačením v této agendy stylem, jakou prosazujete vy. Je to pro vás, nebo je pro vaše voliče, nebo pro váš region srozumitelný? Nebo tam s tím narážíte? No, já si myslím, že pro ten náš region je to vlastně možná mnohem srozumitelnější než pro region typu třeba Jižní Moravy. Mm-hmm. Protože tam ty návykové látky v Karviné jsou velký problém, jo. Tam prostě problém s pervitinem a podobnými věcmi. Je to opravdu, jako je tam s tím spojená ta kriminalita a opravdu to vychází z těch jako sociokulturních kontextů, které tam jsou a ty lidi to ví a vidí to. Jasně, já jsem myslel tak, jako jestli, když chcete regulovat, jestli tam zrovna represivní složky jsou v pohodě s tím, anebo jako říkají, ano, pomůže to, nezvýší to kriminalitu, anebo naopak tam, já bych třeba zvenčí čekal, že tam naopak ta represe pojede jako tvrdě. Jede, no.
Ta, ano, ta represe tam jede, to vidíme i bohužel právě, když jsem tady hovořila o nějaké té dekriminalizaci, tak jeden z velkých problémů v Česku je, že co se týče těch asi nejenom drogových přečinů, tak velmi záleží na tom, kde jste souzen. Jo, věc, za kterou ve středních Čechách byste dostal pouze flastr, tak třeba v Ostravě můžete koukat na několikaletou podmínku. Jo. Právě z toho jde vidět, že ty orgány činné v trestním řízení tam jsou velmi na straně té represe, ale já se obávám, že nejenom z té prevalence toho užívání tam a z prevalence kriminality, která tam je, lze vidět, že ani ten nejvíce represivní přístup prostě nefunguje. Setkáváte se s tím, paní doktorko, taky v praxi, že jsou tady ty regionálně rozrůzněné přístupy a že i ti třeba pacienti si stěžují na to, že je s nima jinak nakládáno a tak dále, pokud máte šanci to nahlídnout? Jo, protože máme klienty z celé republiky, máme hodně i ze Slovenska, takže ty rozdíly vnímám a určitě to souvisí se vzděláním té jako populace, protože čím vyšší vzdělání, tím mají víc informací. Mm-hmm. Že u těch lidí, kteří jsou z jiných oborů, tak jako je tam často spojená úzkost neznámýho. Jo, takže pro ně ty psychoaktivní látky jsou ohrožující a je to třeba často, že jim chybí ty informace, kontext. Jo, proto tam je ta mnohem větší obava a když se bojím, tak jako ta represe je pro mě něco, co mě ochrání, nebo je to něco pevného, jasného. Takže v tomhle ten rozdíl jako je částečně regionama, ale víc to vidím jako z toho socioekonomického prostředí, odkud ty klienti pocházejí. Hraje v tom roli taky věk, to znamená generace, protože my se tady vlastně bavíme, mám ten dojem, i o tom, že když tady vedeme nějakou jako prevenci, tak se furt jako myslí na děti, ale zároveň si říkám, jestli se jako uvažuje o těch starších lidech, jak to přijímají oni, jestli jim to nevysvětluje se málo a podobně. Je tam i věková vidět jako nějaká různorodost? Že pro starší generaci jsou víc ty nové drogy ohrožující, to určitě, protože to neznají. Mm-hmm. A to mně přijde právě skvělý, když to takhle funguje v médiích, podobné debaty a je možnost o tom mluvit a seznamovat, jaký jsou reální rizika a jaký jsou reální jako důsledky. Jo, aby tam jako nenaskakovaly ty obavy, úzkosti, fantazie. A fantazie jsou vždycky mnohem horší než realita. Já si můžu tady k tomu to jako, nabíháme trošku někam jinam a těch 30 milionů, které já si chci mlet, které já tam mám v akčním plánu, ale ne v tom reálném budžetu. To mám i zaměřený na rodiče, ne na ty děti. Aby měli dostatek informací, tak aby to šlo třeba přes pediatry, přes různý kanály a samozřejmě i ty média do nějaké míry. Přes školy, že by mohli mít nějaký jako vzdělávání, hodně, přednášky. Hodně, taky určitě. A rodiče mají hodně zkreslenou představu, jak se to děje s tím dítětem, jo? Kde se vezme ta droga. A ono nejčastěji, to není to, že najednou z ničeho nic se dostane někdo k nějakým nelegálním drogám. Nejčastěji je to tak, že v té střední Evropě je to tak, že to začíná alkoholem. A tam je obrovská benevolence v těch tý generace mojí rodičů a trošku mladší. Jo. A jako dávat si pozor na takový ty běžný věci, ne? Něco, co je extravagantní. Lidi mají pocit, že takový ty běžný věci, jakože se jejich 13-letý potomek jako opije a pozvrací, je v pohodě. Jo. Taky jsem to dělal. Přesně, jo, to mě třeba někteří lidi, jako, když jsem o tom alkoholu začal před léty mluvit, tak mě pravidelně chodili jako rozezlený maily, co pak vy jste nepil, když jste dospíval. Jo, a jenomže jako to se... Říkáte, že nepijete teď. Já nepiju už mnoho let, ale on se posunul ten věk té první zkušenosti. Jako za nás to bylo těch 16-17 let, kdy lidi měli tu zkušenost s tou opilostí, já jsem byl dost výjimka.
ale dneska je to kolem 13. roku a to je to trápení, který potřebujeme povotočit. A tam my víme, že to prostě koreluje tady ty věci. Je to dáno tím, že ten posun dolů, je to dáno tím, že jsme benevolentní, nebo že to je snadno přístupné, anebo že se zaměřujeme právě na jiný návykový látky a tyhle ty jako přehlížíme. Co, nebo všechno dohromady, nebo jak to je? Určitě to je mix nějaký, ale nechám se dámy. No, já si myslím, že konkrétně u toho alkoholu, ačkoliv teda pan ministr Výborný a další naši koaliční někteří partneři si myslí, že regulace alkoholu tady je dostatečná, tak my si to vůbec nemyslíme. Jo? Zase vrátím se k tomu, co... No proto jsem se ptal i na ten věk, protože to jsou, jako, bavíme se tady, když nemá cenu, když tu nejsou do nich jenom jako read furt, ale když tady prostě bavíme se o panu Výborném nebo o panu Válkovi, to jsou lidi o generacích jako jinde. Mm-hmm. Tak proto jsem se ptal, jestli tam je i ten generační pohled jako na to má vliv. No, tak taky záleží na té jakoby informovanosti. Jo. To je to, co tady už zaznělo, že vlastně můžete mít člověka, kterému je přes 70 a takový odborníci jako rozhodně jsou, kteří se v té problematice orientují a nebudou mít takovéto názory. Ale samozřejmě, pokud to není váš obor nebo se jako aktivně nevzděláváte v tom tématu, tak si nesete sebou ty stereotypy a ty vlastně společenské jako návyky a narrativy, které byly aktuální v té době, kdy jste vyrůstal, že jo? Takže ano, určitě tam jako lze vidět nějaký jako generační posun, protože samozřejmě ty děti dnes vyrůstají v úplně jiné vlastně úrovni i informovanosti. Jo? To si povězme upřímně, že jako internet a ta dostupnost informací dost zamíchal s kartami. Už to není tak, že máte přístup jenom k tomu, co se děje ve vašem úzkém okolí, ale prostě dostanete se k informacím, ke kterým se chcete vlastně dostat, jo? Pokud máte ten aktivní přístup k tomu získávání jejich. Nicméně já si myslím, že zrovna ten alkohol je jako velmi specifický. Někteří politici u nás říkají, že to je přímo kulturní dědictví a pro mě to přijde jako děsivé tvrzení toto, ale dobrá. Přistupme na to a vlastně v kontextu tohoto, když chceme patřit na západ, ale máme tady takovou volnost prodeje alkoholu, že alkohol zakoupíme 24/7 na benzínových pumpách, kam člověk dojede pouze autem, tak je tady něco zvláštního. Stejně tak to, že máme povolené... Já dokážu na některou benzínku jí dojít pešky. No, to jako lze, ale prostě prodává se to i na těch, do kterých se dostanete pouze autem, jo? U dálnic a podobně. A koupíte tam panáky, který takhle se odtrhnou. Přesně tak, jo. Zeptala ty benzince, kdo to pije a říkali mě ti prodávač, no řidiči nákladňáků. No. Takže jakoby a zároveň, když žijeme ve státě, kde jsou povolené a velmi využívané reklamy na alkohol, normálně v televizi, kde se doslova glorifikuje konzumace alkoholu, tak se vlastně nemůžeme divit, jo. Nicméně ta regulace je jenom jedna část té problematiky. Ta druhá část je to, že je to opravdu normalizované v těch rodinách. Jo. To je ten a nejsou jako... ty informace přitom. Ano. Nejsou ty informace. Jako běží pořád ta představa, že ten alkohol je vlastně lék. Dám si ho na když mě bolí žaludek, nebo když mám průjem, nebo na chřipku. Dám si ho někdy na uklidnění, na spaní. Pak samozřejmě pro ty dospívající je to posílení při, řekněme, před prvním nějakou zážitkem třeba v erotice a podobně. Jo? Takže on je to jako přítel. Jo? Takhle to je vnímaný, ten alkohol určitě. S tímhle postojem jsem se setkala až během studií v Brně. Je ti blbě, nádej si. Jo. No a moje babička, jo, to je klasicky, moje babička ráno panáka dožila ano, se 95. Přesně, ano, jo. Ano. Já jsem z Valašska, mě to nemusíte říkat. Původně z východních Čech, tam jsem to úplně neznala. Špeka slivovice, to je Valašsko. Špeka slivovice, to bez toho se nedá obejít. A jaké je složení těch klientů vašich? Mění se to, nebo je ten alkohol pořád jako... Je téma, je to, jo, hraje prim, pardon,
je to jako dlouhodobý téma, protože je to daný opravdu jako historicky, kulturně, že to prostě patří jako společenská akce a je volně dostupné úplně všude. Ale já vnímám mnohem jako velký riziko v tom, že narůstají i jako zneužívání léků, které jsou na předpis. To je jako druhý téma velký, který teda hodně jako vnímám. A u těch mladých lidí tam je to víc jako právě tyhle ty experimenty s těma novejma psychoaktivníma látkama, jo? Že kratom, HHC a podobné látky a hodně nelátkový závislosti. Mm-hmm. To znamená internet, počítačové hry. Jo, spíš tohleto. Tam vidím teda já jako v té praxi větší jako vliv, s čím přicházejí ty klienti. Moc děkuju, že to říkáte. Jestli to dobře nebo špatně. Já jsem teda prožíval se svýma dcerama 21-24, teďka jim je, když byli v tom dospívání. Mm-hmm. Pořád okola jsme se o tom bavili. Tu obavu, aby prostě z toho předávkování alkoholem, to je nejčastější úmrtí v České republice u mladistvých, jako při nějakým předávkování, daleko jsou nějaký další drogy. A pořád jsme si vyprávili dokola, hele, když by někdo, nechtěl, aby pili, ale zavolejte mě, prosím, jestli jste nějaký party a někdo tam leží v bezvědomí, protože alkohol, tak mě zavolali, taky mě dvakrát zavolali, jo. Že prostě kamarádka prostě se tak opila, že ležela a báli se, jo. Protože to se děje nejčastěji, prostě, že se ty děcka neví, co se děje, děcko zvrací, je opilý a tak oni si myslí, že se z toho vyspí, protože to viděli u tatínka. A ono to končí smrtí potom, jo. Takže a z tohohle já jsem se trabál nejvíc, jako. A taky jsem do nich pořád hůčel, když šli na jakýkoliv narozky a tak. Když se něco děje, tak prosím, jako já nebudu dělat skandál. Nebudu volat ani těm rodičům, ale zavolejte mě, ať nejste přítomní nějakýho, nebo ať někdo neumře. A to vždycky nechci vidět mrtvýho. Jo? Pak už jsem dělal to dobrý. Narozky jsou u mě doma a party jsou u mě doma a já přijdu o půlnoci. Nebude tam mrtvej. Tak když už bereme jako osobní rodinné historky, tak musím říct, že mě překvapilo v tomto ranku, když jsem studoval v Německu a byli tam spolužáci z Ameriky, kteří samozřejmě přijeli před 21. rokem a hurá, jsem v Evropě, tady se může chlastat dřív, tak to dopadlo přesně takhle. Oni prostě nebyli vůbec zvyklí pít a skončilo to, několikrát jsme byli jako v nemocnici. Fakt, že to tak jako bylo. A bylo to jako pro mě, to byla jako zajímavá prevence, jak se toho vyvarovat. Jako. Ale děkuju moc, paní doktorko, že jste zmínila ty léky, protože to mám pocit, že je velká věc a že o tom teda ani vy nemluvíte. Mluvíme, my jsme o tom vydali zprávu. My jsme o tom vydali celou zprávu, kterou jsme předložili vládě. Řekli jsme, je to 900 tisíc lidí v České republice, která s tím má problémy. Byla kolem toho tisková konference, ale je to složitý tím, že zaprvé tam stojí silný lobby v pozadí, který prostě udělají všechno pro to, aby se o tom takhle nemluvilo. Za druhé... A na to vám řeknu, cigarety taky prohrály. Aspoň nějakým způsobem, jo. Všichni uživatelé cigaret vám řeknou, že to je nezdravý, ale že nedokáže se toho zbavit. Tam je ta percepce lidí, i těch kuřáků, těch uživatelů, že to je nezdravý. Jo, ale jako beru léky na různé... A lidi se tím schovávají, když už je to teda jako návyk, když se chovají jakoby návykově. Jo. To, jako už v roce 75 o tom psal pan doktor Urban, nebo Urban, vždycky zapomenu, který říká, největší počet jako toxikomanů, se toho tehdy říkalo, jsou lidi kolem 45, častěji ženy z nějakých jako exponovaných zaměstnání a jsou, jsem si to tehdy pojmenoval, kabelkový toxikomani, prostě mají v kabelce ty léky a užívají často zdravotníci, často pedagogové a tak. Jo. Mluvíme o tom taky, jo, ale je to ještě těžší téma než cokoliv jiný. Děkujeme, že jste nás sledovali a poslouchali. Neskrácenou verzi podcastu Echo Salon najdete na www.echo24.cz.